Ahoj, vítám tě u dalšího videa. Jelikož jsem si vždycky přála mít pihy, vždycky jsem je všem ostatním záviděla, tak si je dneska udělám henou. Jelikož jsem chytrá, tak jsem si to zkusila na ruku. Nevím, jestli to půjde vidět. Jsou tam takový malý oranžový tečky. Údajně to má teda zhnědnout. Mám to tam asi 1,5 hodiny, ještě to nezhnědlo, tak doufám, že to zhnědne aspoň na tom obličeji. Když ne, tak budu vypadat jak pomeranč. Vytáhneme z heny špuntík a uvidíme, jak to dopadne. Dnes tak skončím jak Pepi dlouhá punčocha. Zdá se mi to. Nebo to dělá nějaký moc velký, ty tečky? Doufám, že ne. No, nevím, jestli to mám nechat takhle, nebo si přidělat ještě semka. Přidělám si tam pár. Přidáme pár teček na mé krásné čelní letiště. Tady jsem si rozškrabala malý pupínek, ano, byl opravdu malý. Teďka to mám tam na něm trošku korektoru. Kdybych ho tam neměla, tak si budete určitě myslet, že mě někdo střelil do hlavy, protože to tak opravdu vypadá. Ještě trošku. Co myslíte, chce i brada trošku bych? Já myslím, že ano. Dobře, možná jsem to dělat neměla. No, uvidíme, jak to dopadne. Třeba nebudu vypadat divně, třeba ne. Zasuneme zpět. Už cítím, jak mi na obličeji tvrdno. Máme tam asi něco přes 10 minut, něco málo. Tak nevím, jak dlouho to mám sloupnout, aby to nebylo zase moc malý. Tady jsem si teď jednu sloupla. A tak trochu tam nic není vidět. No tak jo, tak ještě chvilku počkáme. Doufám, že to dopadne dobře. Jako asi jsem spíš ráda, že tam skoro nic není, než kdyby to bylo takhle černý. To by bylo moc fajn, no. Jinak tu henu mám z AliExpressu. Cítím z mého obličeje takovou zajímavou vůni. Jeden fakt o mně, miluju kakao. No, nenahrálo se mi to, jak jsem si ty pihy sundávala. Je pode mnou bordel, tak se aspoň podívejte, jak to vypadá potom, protože znovu se to fakt dávat už nebudu. Není tam skoro nic vidět. Tady můžete vidět moji ránu do hlavy. Nevím, přijde mi to, jak kdybych to měla červený. No, já se vám budu hlásit třeba tak za hodinku.
A ukážu vám to znovu. OK, dala jsem si je znova. Tady mě to trošku štípe. Prostě se ty pihy přeju. Já ty pihy dostanu. Budu je mít tak, jak si je přeju. I kdyby mě to mělo štípat. Hodně. Tak uběhla asi hodina od toho, co jsem si dávala po tom celém obličeji. A opravdu nic není vidět. Tady jsem si sloupla někde a taky mi to není vidět. Takže asi jsem nějaká vadná na pihy z Henny. Prostě. Schválně. Odloupnu si tady tuhle dole. 3, 2, 1. Třeba i dostanu pihy, které jsem si vždy přála. Rozhodně je to víc vidět, než předtím. A teďka by to mělo změrnout trošku ještě. Tak tímto se s váma loučím já a mé krásné pihy. Ahoj.